tak mě už je těch 91,5 roku. A tudíž často přemýšlím o tom, jak ten můj život probíhal. Musím říct, že díky rádiu, souboru písní a tanců Úsměvu, chodským slavnostem a dalším festivalům Strážnici, já jsem si ten folklor tak zamiloval a já svůj folklorní život považuji za velice šťastný. Já prostě Horní Břízu velice uctívám. Jsem tady vyrůstal u babičky do 6 let na osamělém vechtru. Moje babička byla taky výborná zpěvačka. Táta ze mě udělal muzikanta a maminka bohužel tady umřela už ve 33 letech, protože umřel můj 3letý brácha na záškrt. Můj táta byl výborný muzikant a taky kapelník místního štrejchu. Proto se v jeho holičském krámku scházeli muzikanti z širokého okolí a tak tam o prospěvování nebyla nouze. Jako kluk jsem chodil do hudební školy v Plzni, kde nám paní učitelka při hudební výchově hrála na klavír jednoduché melodie a my to museli zapisovat do not. No a to mě taky náramně pomohlo při zapisování písní, kterými se často muzikanti chlubili v krámu mého táty. A já je slyšel a tak jsem hned přichvátnul do krámu s notovým sešitem. Já jsem měl takový zájem, že jsem se stýkal hodně se starými lidmi a oni mě začali zpívat. Takže jsem jezdil po okolí a začal jsem zjišťovat, kdo zná staré lidové písničky. No a mě prostě začali věřit a tak vytahovali písničky, které nikdo neznal. No a ty jsou všechny obsaženy v té sbírce, o kterou jsem mluvil. Děnek má obrovský význam tady pro tu naší oblast, protože sebral spoustu nápěvů a zápisů lidových písní, spoustu úryvků lidových tanců a i zápisů, kde je hra na dudy. Já jsem hrál na housle, na violončelo, na kontrabas, na niněru, na bicí nástroje. Já mám prostě konzervatoř, ale ku podivu mám konzervatoř na dudy. Děnek byl jedním z nejlepších hráčů na lidový nástroj, na dudy. A to bylo poznat i tím, že vlastně na mistrovství Evropy vyhrál ve Francii a dvakrát na Grand Prix v Bratislavě. No, dudy byl moje životní radost. Věnoval jsem se jim moc a moc let, ale taky jsem na ně upřímně řečeno, když jsem měl před nahráváním něčeho, tak jsem na to cvičil celý měsíc předtím, aby mě prsty šly výborně. No, je to jako každý nástroj a ještě vás to těší, že musíte myslet na to měchování. Nevím. Takže ne jenom, že vy pouštíte dírky a zatlačujete je, ale musíte ještě k tomu měchovat. A to měchování musí být pravidelné. Kdybyste houkal nepravidelně, tak je to špatný. Na dudy hrají můj syn Zdeněk, můj vnuk taky Zdeněk a dcery Štěpánky, vnuk Pavel taky hraje na dudy. No tak co, my jsme prostě dudácká rodina a podobnou rodinu znám akorát rodinu Antonína Konrádyho. Můj strýček Jakub Konrády byl známý a výborný stavitel chodských dud. A k němu jezdíval nějaký dudák z Horní Břízy. To jsem nevěděl, že to je Zdeněk Bláha, s kterým se s kamarádím vlastně
na celý dlouhý leta. Vždyť jsme začínali spolu ve 53. roce jako rudácký duo. Sehráli jsme se a nelžu ani sloven, začali jsme vystupovat po chodských vesnicích, po hospodách. A ti strejčkové, co tam sedávali, ty nám zpívali takový krásný písničky a my je doprovázeli. Byla to prostě pro nás ohromná dudácká škola. No a v 55. roce Tonda říkal, ty, co kdybychom založili dudáckou muziku? Já jsem říkal, Toníku, to je výborný nápad. No a od té doby jsme hráli na všech podích světa, můžeme říct. Byli jsme v Anglii, ve Francii, v Sovětském svazu jsme byli, kde jsme získali zlatou a stříbrnou medaili jako dudácká muzika zlatou a jako dudácký duo stříbrnou. No a samozřejmě jsme jezdili taky hodně do Strážnice a do Strakonic, kde byly ty mezinárodní festivaly folkloru. Je to svým způsobem žijící legenda, která pro Český rozhlas Plzeň a tehdy vlastně Československý rozhlas mnoho znamenala, když v roce 1955 nastoupil a získal místo hudebního redaktora v hudební redakci rozhlasu. Nebylo to jenom obyčejné redaktorování, ale skrývá se zatím spousta práce týkajících se sběratelství, upravování písniček, hledání názvu pořadů, což vlastně vyvrcholilo i tím, že Plzeň vysílala známý pořad na celostátních okruzích Hrají a zpívají Plzeňáci, jehož vlastně zakladatelem je Zdeněk Bláha. Dobrý den, od mikrofonu Českého rozhlasu Plzeň se vám přihlašuje Zdeněk Bláha s pořadem Hrají a zpívají Plzeňáci. Já jsem jako hudební redaktor nastoupil do Plzeňského rádia v 55. roce. A tak za ty 3 roky mě napadlo, že tady v Horní Bříze není žádný soubor písní a tanců. Přestože jsem tady v tom kraji pozbíral spousty lidových písniček a tanců, které vyšly v těch mých sbírkách, tak v 58. roce prostě přišla z vojny generace mladých kluků, tak jsem si řekl, že je přesvědčím, abychom založili tady v Horní Bříze folklorní soubor. A je zajímavé, že se přihlásila řada děvčat, které chtějí také tancovat. A ten úsměv, ku podivu, si vymyslela cikánka, která se také přihlásila do souboru. A zřejmě, že to vymyslela ona, tak ten úsměv měl celé ty další léta velké štěstí. Já jsem pověřil trošku. Hlavním přínosem byl vlastně Zdeněk a pak jeho žena Věra Bláhová, protože spolu vytvářeli tandem, ve kterém Zdeněk jako muzikant vytvářel nápady pro tance i muziku a Věra dotvářela kroky a choreografie pro soubor. Byla to vzájemná souhra dvou lidí, kteří se měli moc rádi, kteří umělecky spolupracovali a kteří si po všech stránkách rozuměli. Bohužel Věra umřela v 69 letech, to znamená, že já už jsem 11 let sám. Honzíčku, Honzíčku, zlatý Honzíčku. Před 2 lety jsem ještě ten soubor ved, ale už jsem to teď nechal té Markétě Jilkové, která se o to stará, já už s nima nejezdím. Do té doby jsem s nima ještě vystupoval, ale teď už to nejde. I když je to obrovská osobnost západočeského folkloru a vlastně ikona západočeského folkloru, tak je stále jako člověk velice skromný. Pořád hýří životním optimismem a udržuje svůj denní režim, ve kterém se udržuje v tělesné kondici. Pravidelně každý den ráno cvičím čtvrthodinku. Potom chodím si pro oběd v 10:30, ale to je nedaleko, ta jídelna, ale prodlužuji si to na půl hodiny.
podvečer chodím hodinu s dvěma hůlkama, že ano, jinak bych upadl. A potom ještě jezdím po zprávách, jezdím na rotopedu tady 20 minut. Moment, než nasadím. Tak, když jsem odešel do důchodu, tak jsem se měl hodně psaní. Napsal jsem několik knížek, studijní materiály jsem psal taky, že ano. Prostě celý život až do teďka se snažím něco psát a něco vymýšlet. Ještě teď dělám za měsíc dva pořady pro rozhlas, Špalíčky lidových písní, a upřímně řečeno, co jsem dřív napsal za dvě hodiny, tak teď píšu pět dní. Tak takhle to se mnou vypadá. Já už nevidím nic, to je bože. To je pořad, který připravím na chodcí slavnosti, víte? Tak jak vy tady chodíte? Kolem těch garáží, jo? Tam nahoru, na tu silnici a až semhle. Tam zpátky 18krát, jo? A to je hodina, jo? Hodina, jo. Někdy se musím nutit, ale jak říkám, ten kotník mě bolí jako svině, ale musím, i kdybych nechtěl. A to chodíte denně? Denně nevynechám. Když prší, tak představte si, že chodím po bytě hodinu. Víte, co to je? To je otročina. Ten soused zaklepal a povídal, podívejte se, vy tady hrajete a myslíte si, jak je to krásný. Já to nemůžu poslouchat, nepřeju si, abyste dál hrál. Takhle to se mnou skončil, ale já jsem hrál dál. Víte, folklor je moje celoživotní láska a já věřím, že všechny ty soubory, které jsou tady u nás v Čechách a na Moravě, že ho budou stále uchovávat a že nezaniknou takový festivaly jako Strážnický festival, Domažlice a další festivaly a že ta láska k folkloru, kterou třeba cítím já, že postihne i další lidi z těch mladších generací. Myslím si, že současní mladí politici, že už tomu folkloru tolik nefandí. A to je škoda, protože je to obraz hudebnosti a tanečnosti českého národa. Úsměv dodnes žije a doufám, že bude žít i nadále, bez mě. Ale bez mé muziky, ne? Andělé je vidějí rádi, vítáme vás, kamarádi. Jsem šťastný, že jsem takovej folklorní život prožíval. Že jsem mohl zpívat, upravovat je, natáčet je, lidové písničky. Že jsem mohl psát lidové tance, které jsem pozbíral. Prostě pro mne folklor byl celoživotní štěstí, celoživotní zájem a nic jiného bych nechtěl prožít. Ať je pan Bláha, ať je pan Bláha, ať je pan Bláha. Jak na duši, tak na těle, nesvou ženu.